První přednášku v dnešním odpoledním treku bude mít Martin Kolman, který pracuje v Red Hatu a na instalátorech Fedory a RLu. Ve volném čase se věnuje otevřeným mobilním platformám a vývoji pro ně. A jeho oblíbené jazyky jsou Python, QML a japonština. Jedná se o jeho další přednášku věnující se problematice otevřených mobilních platform a jejich aktuální vývoji, takže se dozvíme, co se za poslední rok od minulého OpenAltu změnilo. A Martin už je připravený, tak já mu předám slovo a vyslechneme si jeho přednášku. A díky za uvedení. Opravdu to se dá přednáška označit, je to další v zásadě v sérii přednášek o otevřených mobilních operačních systémech. S tím, že hlavní změna v letošním ročníku, jestli se to dá brát jako série přednášek, je v tom, že konečně se nemusíme bavit jenom o operačním systému Selfish OS, který v principu býval jediným, co se dalo označit jako mobilní operační systém, který není iOS nebo Android. Je rozumně otevřený a dá se v každodenním použití používat na mobilním telefonu, který člověk sebou nosí ven a volá s ním a takové ty věci. V tuto chvíli probíhá určitá, dalo by se skoro říct, revoluce na tomto poli, která nám s trochou štěstí přinese více možností v tomto ohledu. S tím, že dá se říct klíčovým slovem v celé této věci je PinePhone. Jenom hodně stručně uvedu, byl již zmíněn na několika přednáškách dnešním tracku zaměřený na mobilní technologie. Jedná se o zařízení od firmy Pine, organizace Pine, která již uvedla například SBCčka, Pine 64 a různý další hardware. A je to zaměřeno na co největší otevřenost. S tím, že firma Pine proto nedodává žádný operační systém. Toto je přímo ponecháno na komunitě. S tím, že byl použit hardware, který je co nejvíce otevřený, ideálně jsou už němu nějaké ovladače nebo aspoň specifikace. A hardware je přizpůsoben tomu, aby se dalo třeba snadno bootovat SD karty a další různé věci. A s tím, že proč k tomu asi v tuto chvíli dochází, mně to přijde celkem jasné, žijeme v době, kdy lidé čím dál víc používají mobilní zařízení na sadě veškeré věci, co dělají. A často nahrazují stolní počítače, kde naštěstí v tuto chvíli není třeba problém toto za Linux a distribuce v většině případů. Ale mobilní sféra je ovládána duopolem iOSu a Androidu, kde iOS je zase totálně uzavřený, restriktivní, Android aspoň částečně trochu otevřený, ale například zase, že se nedá jako komunitní přispěvatel ovládat jeho směřování. O tom čistě rozhoduje Google a nedá se s tím zase nic dělat, pokud se nějak rozhodne špatně nebo neprospěch uživatelů. Proto není absolutně divu, že se minimálně open source vývojáři snaží s tím něco udělat a výsledkem je od okolí cirka 19, pravděpodobně to číslo ještě bude růst operačních systémů, které deklarují, že na PinePhoneu fungují. A jsem, proč k tomu došlo zrovna teď, jsem si skoro 100% jistý, že to je o hardwareu, který je rozumně k dispozici, který není až tak drahý a který se dá předpokládat, že bude další dobu k dispozici. Pokud jste byli na tracku o upstreamování podpory pro Qualcomm, je vidět, jak je to netriviální úkol. A sami samotní autoři zmiňovali, že prostě to trvá týdny, měsíce nějakou tu věc reverse engineerovat a potom ještě dostat do mainline kernelu. Problém je, že mainstreamový Android hardware, jako ty Xperia, které oni používají, je na trhu měsíce. Jako ani ne třeba celý rok a když s tím upstreamováním jste hotový, tak ten hardware už uživatelé mají problém sehnat. Jedině jde z druhé ruky, což není ideální. Takže jsem si jistý, že to, co právě v tuto chvíli vidíme, je hlavně záležitost rozumně otevřeného hardwareu od Pineu. Proberu několik operačních systémů pro PinePhone, které mě zaujaly.
První zmíním Postmarket OS. To není čistě Pine specifická věc. Je to snaha dát nový život zařízením, které už výrobci nepodporují. Je to založené na Alpine Linuxu. A je to zajímavé asi hlavně tím, že PinePhone je vydáván a vyrábět po várkách. A v tuto chvíli nejnovější várka s nejnovějším dostupným hardwarem z PinePhoneu je prodávána už s předinstalovaným Postmarket OSem s tím, že oni dostávají, myslím, že i z každého prodaného kusu nějakých pár dolarů jako podporu projektu. A příští várka, mám pocit, bude snad Manjaro nebo zase nějaká jiná distribuce. A minimálně ještě jsem neměl čas, mám PinePhone, mám, až ty jsem neměl čas pořádně Postmarket OS vyzkoušet, ale minimálně z oficiální dokumentace to si vyplývá, že podpora by měla být víc než dobrá. Většina hardwareu zdá se funguje a dá se dokonce i volat nebo psat SMSky, se hodí. A nefungují nějaké drobnější věci, nefunguje například kamera zatím, ale to si budete muset všimnout, je zatím větší problém i na dalších místech. A znova připomenu, doporučuji, podívejte si na další přednášky dneska z rána. Tam probírali, jaké mobilní kamery nejsou vůbec jednoduchý problém, takže není divu, že i tady je to zatím ještě ne všechno úplně funguje. Posledně zmíním, pokud to jsou někteří pamětníky v projektu Neo Freerunner, který se snažil vytvořit otevřený mobilní telefon, i tehda, i dnes stále narážíme na to, že drivery konečně existují, frameworky existují, ale ještě k tomu musí někdo udělat UI. Takže některé funkce občas člověk musí sáhnout do terminálu zatím. Další zmíním Fedoru. Fedora je Linuxová distribuce, myslím si, že velmi známá. Tribu zná s Relem, s CentOSem, s dalšími distribucemi a běží na ARMu. A zatím není oficiálně, není žádný oficiální Fedoří spin varianta pro mobilní telefony, ale existuje neoficiální remix právě pro PinePhone. Je to takové dost v začátcích. Některé věci fungují. Funguje Bluetooth, funguje Wi-Fi, dokonce SMSky, zřejmě i volání. Jako grafické prostředí slouží Foš. Foš je projekt, který vychází od firmy Librem. Byl zaměřený na Purism Librem telefon, ale je to otevřený software. Nic nebrání tomu používat i na jiném hardwareu, na jiných operačních systémech, takže slouží tady pro Fedora Remix, pro PinePhone. S tím, že dalším prostředím, které se takto používá, je například Agnoušel, dokáže taky běžný mobilní prostředí. Foshpri je trochu lepší, má lepší ergonomii. Praktická věc, to taky nemusí zatím bohužel všude fungovat úplně spolehlivě, je možnost tu Fedoru potom aktualizovat normálním způsobem pomocí DNF, takže není potřeba pro update systému všechno přeflešovat na SD kartu nebo na interní paměť. Nejnovější verze je celkem aktuální. Je dost důležité, že komunita vlastně je ten daný člověk v té komunitě se o ten sport musí starat, protože dokud to není oficiální část Fedory, je to v zásadě na něm a je dobré vidět, že port Fedory je aktivní. Dále zmiňuji Selfish OS. Selfish OS není jenom komerční operační systém, který prodává firma Yola pro své korporátní zákazníky, anebo v rámci projektu Selfish X pro několik vybraných oficiálně podporovaných zařízení, ale je možné pro komunitu provést port systému na zásadě libovolné zařízení, když se jim to podaří zprovoznit. A je nemalá komunita lidí, kteří používají takto portovaná zařízení na některých jiných Xperiích, než které Yola oficiálně podporuje například, a na zařízeních od OnePlus, takže není až tak divu, že existuje port i pro PinePhone. Tento port už jsem měl možnost vyzkoušet na mém PinePhoneu a je to v zásadě tak je tam tak responsivní UI jako na normálním oficiálně podporovaném telefonu. Bohužel ne všechno funguje, například musíte nám dát SD kartu, jinak nenaskočí UI korektně. Kamera nefunguje, klasika. Například Wi-Fi funguje, repozitář, instalace aplikací funguje v pořádku, terminál tam je. A jak jsem zmínil, UI funguje hodně v pořádku.
ale je to takový zase proof of concept. Ten postmark je to alespoň minimálně na papíře, už by mohl být dennodenně používatelný toto. A i ta Fedora je zatím takový proof of concept, který ale naopak nebrání si to vyzkoušet, pomoct s dalším vývojem, s opravováním bugů. A ještě zmíním UbuPorts. Je to pokračování projektu Ubuntu Touch. Poté, co to Canonical dropl, převzala to komunita. Bylo to také jednou z předchozích várek PinePhoneu. Používá to teda, předpokládám, nějaké to Ubuntu dotykové rozhraní. Ale dost tam tohle tím nefunguje. A to jsou další systémy, které deklarují podporu PinePhoneu. MIMOLES jste zmiňovala, taky už předchozí přednáška. Nemo Mobile, to je příbuzná věc k Selfish OS. Pure OS, výchozí operační systém pro Prism Librem telefon. A další a další. Opět podpora, úroveň podpory bude různá. Pokud naopak jste uživatelem nebo vývojářem nějakého tohoto systému, pokud vám to aspoň nebudete, dostanete tam přes SSHčko, opět můžete s tím pomoct něco udělat. A k tomu se chci právě teďka dostat. A je to nejenom, v tuto chvíli není nutně úplně 100% použitelná možnost používat některý z těch operačních systémů ze dne na den, možná postmarket to je v tuto chvíli, ale je to dokonalá možnost udělat něco s duopolem na trhu mobilních telefonů. A není potřeba dělat tak šílená hra, kdy jako musí dělat vývojáři, kteří se snaží naportovat věci z Qualcommu do upstream kernelu, ale fakt, pokud jste, máte nějaké zkušenosti s přispíváním do Linuxových distribucí, nebo už jenom s testováním, pokud chodíte na nějaké test zdeje, už teďka je to dobrá možnost nabutovat si to na ten PinePhone, podívat se, co nefunguje, podívat se, kde upstream přijímá bugy, feature requesty a nahlásit jim to, pomoc s dokumentací. Pokud dokážete programovat, můžete se podívat, co nefunguje, zkusit to opravit, poslat peče. Stejně tak velký problém je a určitě bude aplikační výbava. A v zásadě tím, že doteď nebyla mobilní platforma, na které by běžela normální distra nějak rozumně, v zásadě neexistuje dotykový software. Díky Selfish OS je řada komunitních aplikací, které mají UI nějakým způsobem upravené pro mobilní použití, ale Firefox nemá, pominu Androidi verzi, nemá dotykové rozhraní, LibreOffice, čtečky na dokumenty. A byla už v předchozích přednáškách změněna, chybí aplikace na práci s foťákem. Takže i kdybyste nechtěli řešit ten systém, není až tak těžké si říct, prostě napíšu kalkulačku, napíšu kalendář, naportuji e-mailový klient, udělám mobilní rozhraní. Takže možnost jsem se konečně mezi až tak nekladou a doufám, že to je jeden jenom v zásadě první krok, že úspěch PinePhoneu možní nějaký novější hardware v budoucnu, podpoří vývoj pro nějaké Androidi telefony v budoucnu, když se ukáže, že to opravdu jde, že tady je zájem, že lidi se s ním snaží něco udělat. A ještě také zmíním věc, která například i na Selfish OS se dá dělat, ale prakticky neproveditelná na iOSu nebo Androidu. A nemusíte nutně používat nějaká monstrózní SDKčka, která vás třeba v iOSu nutí používat Mac nebo podobné divnosti. A není nic jednoduššího, než se na zařízení na SSHčkovat a provádět vývoj přímo na něm. Samozřejmě z něčeho, co má klávesnici a tak. Ale na PinePhone například není problém se na SSHčkovat a pouštět tam třeba GCCčka, ty věci si buildit přímo na tom. S tím, že většina těchto platform podporuje Python, Qt v nějaké podobě, můžete v zásadě psat věci klidně, ani bez nutnosti kompilace, když backend bude v Pythonu a UI bude v QML, to se taky dá. Po titulku přednášky bylo zmíněno, že nejde jenom o, přece jenom Selfish OS naštěstí stále dále existuje, takže chtěl bych zmínit, co se v této oblasti změnilo za minulý rok. Byla přidána podpora pro šifrování uživatelských dat. Takže v zásadě používá to naštěstí nic nestandardního, je to normální Lux.
A SwiftOS používá LVM a X4, takže prostě pod to LVM přibyl Lux. Byla přidána podpora pro synchronizaci s Nextcloudem. To je taky vývoj, který se mi velmi líbí, protože skoro v druhém pořadí po tom máme jenom iOS Android je to všechno napojené na různé neprůhledné cloudové služby. Takže možnost používat vlastně třeba Nextcloud instanci nebo nějakou důvěryhodnou Nextcloud instanci s mobilním telefonem, to je taky dobrá kombinace. A byla vylepšena podpora pro emulaci Androidu. Tento software bohužel v tuto chvíli není open source, je to něco, co firma, která si FreshOS vyrábí, od někoho licencuje nebo částečně vyvíjí a licencuje. Ale je to taková jako hodně praktická věc, protože často se člověk bohužel nevyhne tomu, že nějaká služba, kterou potřebuje používat, v zásadě nemá API, má nějaký Android a iOS aplikace a to je všechno. Ne všemu z toho se dá úplně vyhnout. Občas i nějaká státní správa používá takovéto aplikace, pak je to fakt problém. Takže používat těch pár aplikací právě v emulátoru na SwiftOS se kolikrát hodně hodí. A zrušená nová funkce podpora více uživatel na jednom zařízení. Není to ještě úplně dodělané, ale hodit se to určitě může. Bylo aktualizováno GCC, takže byla tam nějaká prastará verze, teď už je tam něco rozhodně nového. To by mělo otevřít platformu pro další software, který se teďka zase nedá zkompilovat. Aktualizovali Firefox. A co se týče toho, je to furt prastará verze, ale v zásadě je to problém toho, že Firefox respektive Gecko nemá embedding API a nemá mobilní rozhraní. Oni mají mobilní rozhraní, ale potřebují embedding API a pokaždé, když to chcou aktualizovat, tak musí rebaseovat miliardu patchů, které tam v zásadě to API implementují. A to se vždycky totálně všechno změní. Byla posílána podpora pro vývoj v Rustu. V tuto chvíli výchozí předpokládané jazyky, které se tak jako předpokládají, že lidi budou používat na SwiftOS, C++ a Qt, respektive QML, a Python a QML, s tím, že přibyl teda Rust. A to neznamená, že tam zase cokoliv, co se tam podaří zkompilovat, to tam pojede. Ale toto jsou teďka ta trojice vlastně, jakoby, řekněme, oficiálně podporovaných jazyků. Bylo aktualizováno fórum, používali se tam roky pro starý AskBot. Teď je to nějaké modernější fórum, ale pořád mě trochu chybí reálný bug, který teďka prostě se do toho fora bude furt hlásit bugy jako topiky ve fóru. No, já chápu, že nechci maintainovat dvě různé věci, ale aspoň, že to fórum už je aktualizované. Trochu kontroverzní změna je nahrazení coroutils busyboxem. Volám si, že to není nutně jenom kvůli ubrání místa nebo menšího počtu balíku. Pravděpodobně jde o to, že Busybox je BSD a coroutils v novějších verzích už pravděpodobně budou GPL V3. A k tomu se budu věnovat v dalším slajdu. No, není to všechno úplně růžové. A pro ty, kteří slyšíte o SwiftOS poprvé, je to mobilní operační systém pro chytré telefony, řekněme, který je a není to ani Android, ani iOS, je to založené na, je to vlastně Linuxové distro, bohužel není plně otevřené. Například většina grafické vrstvy je uzavřená a dlouhodobě to způsobuje furt problému. Není úplně jasné, jestli s tím chcou něco někdy dělat, když něco slibovali, ale je to v takovém setrvale nejasném stavu a není to tedy otevřené. Naopak naštěstí jsou aspoň tak flexibilně licenčně, že není problém dělat nekomerční porty pro libovolná zařízení, ale nedá se do toho přispívat a bude to asi čím dál větší problém. Nějak to zatím funguje, uvidíme, jak to půjde dál ve chvíli, kdy tady vzniká celkem velká, řekněme, konkurence plně otevřených řešení. Všechny ty operační systémy, co jsem předtím zmínil, to je plně open source, to je normální Linuxová distribuce ve výsledku. Dobrý, vrátíme se k SwiftOS. A furt je problém s některými komponentami, které jsou zastaralé, ne kvůli tomu, že neměli vyvolat čas je aktualizovat, ale protože se bojí GPL verze 3 v systémových komponentách z nějakých důvodů, jestli na to tlačí korporátní zákazníci, není to úplně jasné, ale způsobuje to problémy kvůli starým verzím anebo používání věcí, co jsou horší a pod BSDčkem, takže nemusí tu GPL V3 řešit. A pravděpodobně to blokuje update QTček, na kterých celý ten systém stojí. Celé to UI je napsané v QTčkách a drtivá většina aplikací je QT taky. Takže to je jeden z bolavých bodů SwiftOS v tuto chvíli.
Což furt nemění na tom, že je to určitě nejpokročilejší, ne Android, ne iOS, mobilní operační systém minimálně, co se použitelnosti týče, ale tenhle problém tam nemusel být. A zatím taky trošku znervozňuje to, že uvedeny zatím žádné další podporované modely, takže nejnovější v tuto chvíli je Xperia 10+. Mimochodem zmíněná i v talku o Qualcommech přede mnou, ale šušká se o tom, že pravděpodobně Xperia 10.2, protože no, 10, OK, 2 to je jedno. A pravděpodobně mohla být dalším zařízením. Jsou určité problémy s lokalizací v tuto chvíli, protože přestalo fungovat API od Mozily pro Wi-Fi lokalizaci a zatím nebylo Silfish nahrazeno nějakou alternativou, takže získání GPS loku může trvat další dobu. A ještě jeden problém, to je dost jako, to nepostihne úplně všechny uživatele, ale může to postihnout jejich dostupnost softwaru. Silfish poskytovala instanci Open Build Service pro komunitu a už ji delší dobu sami nepoužívají, nebo ne minimálně tuto externí. A není úplně jasné, jak dlouho ještě budou poskytovat, zatímco komunita na ní dost závisí. Dělají se na tom právě ty neoficiální porty a buildí se tam komplexnější software, jako například OSM Scout Server, který ta dělá API k mapníku, k Valhale, k dalším věcem, je to dost komplexní nakompilovat. Komunita, v zásadě autorovi OSM Scout Serveru navrhli nějaké řešení, jak to někde zbastit na GitLabu, a tím jako vysvětlil, že to je prostě nemaintainovatelné a bude lepší nějak se bavit s Jolou o tom OBSku asi zatím. Takže OBS zatím běží, ale třeba se čeká na nový build target už dost dlouho, takže uvidíme, jak to bude. A aby to nebylo jenom teda o PinePhoneu a o Selfish OS, narazil jsem ještě v zásadě chvíli před dokončením slajdu na typ na celkem zajímavý hardware, který je v zásadě mobilní, řekněme. A operační systém, no, to tam úplně není, aspoň zatím. A jedná se o zařízení, jehož cílem je co největší otevřenost až do extrému. A díky tomu velká důvěra v to, že opravdu na zařízení běží jenom to, co tam chcete mít, a teda i obrovská kontrola nad tím, co tam poběží. Tak toto zařízení vypadá, když vám to přijde, teda jestli se daný crowdfundingový projekt podaří dokončit, tak vám přijde takhle krabička součástek. A idea je v tom, že si můžete 100% ověřit, co tam je, jestli ty čipy vypadají, jak ty čipy, co tam mají být, že tam nejsou nějaké odposlechy, nebo už jenom si ověřit, že tam fakt jako jsou ty věci, co tam mají být správně naletované, případně si můžete poopravit. A co se týče například toho, že mobilní telefony mívají několik aplikačních procesorů, není úplně jasné, co na některých z nich běží na firmware. A tohle nemá technický procesor, tohle má dvě FPGAčka, s tím, že ve výchozím stavu si na ně dáte nějaké dva RISC-V kóry a na těch pak poběží nějaký operační systém, to si tam dáte. Co se týče specifikací, není úplně špatné tomu říkat prekurzor, tedy v zásadě předchůdce. Je to něco mezi Palmem a moderním Damphonem. Ty parametry jsou lepší než nějaké MCUčko, ale na druhou stranu opravdu máte to 100% pod kontrolou. To je takové v zásadě zajímavé PDAčko s klánkou klávesnicí. A ty FPGAčka si dovedu představit, se můžou hodně hodit, když víte, co s tím dělat. Ta cena je dost šílená na to, čistě podle parametrů, ale nedá se vytknout určité významné přednosti, které vám nic jiného v zásadě nemůže poskytnout. Takže uvidíme, jak to vyjde, pokud se jim podaří s tímto projektem uspět. Nějaká další generace těchto zařízení už by mohla být výrazně robustnější. 6 minut, Martine. Takže ještě připomenu, slajdy určitě budou někde stáhnout z přednášky, případně pak ještě se vrátím na první slajd, kde je přímo odkaz pro jejich stažení. S odkazy pokrývají v zásadě všechno, co jsme si tady prošli. Odkazy na jednotlivé systémy, odkazy na prekurzor, na Selfish OS Release Notes. Takže přejdeme k dotazům, ale to teďka hodím na začátek, tak si když tak můžete stáhnout ty slajdy. Já to jenom doplním, ty slajdy budou nahrané v programu, ještě jako všichni přednášící obdrží e-mail a budou nahrané, už jsou nahrané v programu, tak beru zpět, už jsou nahrané v programu. Já Tak. mám teďka těch 5 minut přibližně na ty dotazy a podívám se teda, co je v chatu nejdřív. Tady jsou spíš, řekl bych, postřehy.
Já bych měl rovnou otázku. Který ten projekt se ti zdá jako hodně slibný? Byla velká diskuze kolem purismu, který vlastně rozjel celý ten foš a GTKčko posunul výrazně, ale co za tebe? Já jako dlouhodobě se věnuji a používám Selfish OS, ale jak je možná patrnost z té sekce právě o Selfish OS, v tuto chvíli je hodně věcí, které ten Selfish OS brzdí tuplem na tomto relativně otevřeném hardware. Například zmiňoval jsem tam, že Selfish OS na PinePhoneu nefunguje výchozí prohlížeč a je to kvůli tomu, že ten prohlížeč je zvyklý nebo přizpůsobený na nějaké hacky, které oni používají, protože brepují Androidí ovladače. Takže paradoxně, když to Firefox jádro běží na nativních ovladačích, na tom PinePhoneu a na dalších portech, které nepoužívají vrepované Androidi binárky, tak nefunguje. Zatím se to komunitě nepodařilo vydebugovat, skončí s nějakou bílou obrazovkou ve výsledku. Ten OpenGL kontext, který to používá, nějak nefunguje. Takže já bych jako dlouhodobě fandím Selfish OS, ale jsem si vědom jeho jako nedostatku. Takže není to úplně jasné v tuto chvíli, stát se může cokoliv, ale řekl bych, že asi Postmarket OS má hodně dobře našlápnu to nejenom kvůli tomu, že byl vlastně tím oficiálním operačním systémem, co teď lidi na tom dostávali. Byl bych rád, kdyby Fedora se pohnula dobrým směrem. Ve výsledku si opravdu myslím, že už není moc velký rozdíl v tom, co je ten podvozek pod tím. Jako Selfish OS v zásadě bere updateovaný software bez nějakých hromad patchů, jak to bývalo dřív. Tak byl bych rád, kdyby třeba Fedora s částím Fošem byla dobrým distrem pro mobilní telefony. A Fedora už se například používá na nějakých IoT zařízeních, takže není to úplně mimo to, co Fedora v tuto chvíli už oficiálně podporuje. A ten Fedora build pro PinePhone, v zásadě to několik balíčků zbuildený v kopru, které se tam přidají a vyrobí se z toho image, to je všechno. Takže za mě asi bych řekl, Selfish OS, pokud se podaří pořešit nějaké ty dlouhodobější problémy, a Postmarket OS má obrovskou dynamiku zase, a bylo by dobré, kdyby Fedora se etablovala. Adam Havelka se ptá, očekáváš, že se toto ujme mezi normálními lidmi? Asi si to neumím představit. Ta otázka, jestli je to potřeba. A myslím si, že není úplně špatný první krok, nebo i dlouhodobější první krok, když člověk, který chce alternativní operační systém, a který má kontrolu, může někde jít, sehnat si nějaký hardware a dát si ho tam. To mně přijde jako dobrý krok. Plus řada uživatelů vůbec vlastně neví nebo nemá pod kontrolou, co na svém zařízení má. Má někoho v nějaké své sociální skupině nebo rodině, kterému řekne, já chci smartphone, oni mu dají smartphone. A mám členy rodiny, kteří používají Selfish OS na telefonu. Není to prostě pro ně problém. Oni nevědí a neřeší až tak, co na tom je. Člověk jim ukáže, jak se tam volá, jak se tam prohlíží internet, nebo jim tam nejsou nějaké aplikace, oni to používají. Takže pokud to bude fungovat dobře, to budu si představit, že nějaké rodinné skupiny kolem lidí, kteří stejně používají Linux a pak jejich rodina používá Linux, budou používat i toto. Jasně, takže běžně jako v případě Linuxových distribucích na počítačích. David? Například několik výrobců počítačů začíná distribuovat. Jasně, to je pravda, takže tam je to dál. David se ptá, jestli myslí, že bude nějaká šance, že Jola, jestli to čtu správně, začne používat mainline kernel na Xperiích. Na těch oficiálně podporovaných není to úplně, to, co oni v tuhle chvíli dělají, oni používají se Sony Open Device programu ty BSPčka, které oni jim dají. A zdá se, že jim to funguje. Pokud jim to poskytne nějaký benefit, tak snad ano. Obecně dobrý krok by bylo, kdyby oficiálně uvedli podporu třeba pro ten PinePhone nebo pro nějaké jiné zařízení s mainline kernelem. Co to chvíli nevím. Oni hodně investovali a hodně odladěné, mají to v repování těch androidích ovladačů a na tom v zásadě všechno, co od roku 2013 vydali, stojí. Takže byla by to dost velká změna od nich, ale nedokážu říct. Bylo by to dobré. Jasně. Tady Eru Mojko se ptá, jestli byl v nějaké, a tak to není úplně na tebe, byl v nějaké přednášce zmíněn nový smartphone FX Tech Pro X1X, jim ho má celkem potenciál, je to open hardware? Tady už ale ano, to jsem zmiňoval, myslím, už minulý rok,
tam by taky měly být podle mě slajdy v loňském programu. Je to v zásadě, cíl toho telefonu je mít dobrý telefon s dobrou hardwareovou klávesnicí a to je primární cíl tohoto telefonu. Co se týče otevřenosti hardwareu, tak nějak předpokládám, že to je zase nějaký Qualcomm, což by snad nemusel být dovolit tak strašný problém, jak v minulosti. A vím, že se řeší nějaké porty pro Sailfish. Zatím jsem do toho nešel. Ten telefon je výrazně dražší než PinePhone, ale vím, že kolem toho je nějaká celkem aktivní komunita, trochu podobně jak třeba kolem Galaxy nebo kosmokomunikátoru, takových těch jakoby moderních Psionů, kde opět je zaměření na ten formát s velkou hezkou klávesnicí, velkým displejem, ale ne už tak nutně třeba na otevřenost. Jasně, tak já poprosím, jestli máte ještě nějaké komentáře, tak je prosím připojte do chatu. Případně začneme se pomalu připravovat na další přednášku. Tak. Děkuji za pozornost a já už teda asi vypnu zvukový systém. Ale dokud teda to půjde, tak můžeme ještě v textovém chatu něco odpovědět, nějaké dotazy. Určitě. Martine, díky za tvoji skvělou přednášku. Bylo to moc zajímavé. Nezapomeňte, že přednášky můžete hodnotit i v programu. Je to výborná zpětná vazba pro nás jako pro organizátory, případně i pro přednášející. Dáte jim zpětnou vazbu a oceníte ten jejich přínos. Případně jim můžete i pomoci zlepšit přednášky do budoucna. Ještě jednou, Martine, díky moc a budeme se těšit za rok naslyšenou, naviděnou, jak nám situace dovolí. Díky taky. Ahoj. Tak, já pomalu, budeme v následující přednášku v programu by měl mít Věroš Kaplan. Jestli už se nachází v místnosti, tak bych ho poprosil, jestli by se mi zmínil v chatu, abych mu dal práva, abychom mohli všechno vyzkoušet. Ano, a přednáška začíná až ve 45, takže v klidu, pokud potřebujete si dojít někam odskočit, napít se vody, piva, podle preference. Aha, přednáška začíná až v celou, měla končit 45. Tak to jsem poplet. Do prčic. Je čas na dotazy, je spoustu času na dotazy a na diskuzi. Ježkovi oči. Tak to je děsivý. Martine, seš tady? Zachráníš mě? Vidíme, můžeme, jestli chceš to otevřít hlasový kanál, nebo to můžeme dělat i textově. Můžeme otevřít i případně diskuzi. Tady je, co ten spěch, Petr Storulka. Petrovi se omlouvám. A prý, jestli bude demíčko. Můžeš nám ukázat svůj telefon, třeba na kameru aspoň? Tady nemám ani kameru zapojenou, obávám se. Můžu zmínit, že jako můj primární telefon používám Xperia X se Selfish OS například. To je něco, co už jsem s nimi cestoval někde třeba do Japonska, použil jsem to tam jako hlavní telefon. Je to plně použitelné a teďka teda si brzo budu migrovat taky na Selfish OS telefon na Xperia 10 Plus se Selfish OS. A zjednodušuje to výběr telefonu, protože jich není tolik podporovaných, takže člověk se nemusí s tím trápit, že co si má vybrat. Jasně. Lze se z něho přihlásit do Big Blue Button toho telefonu? Můžu zkusit. Jestli na ten prastavý Firefox tam to zvládne schválně. Jestli chcete, můžu ukázat Xperia XA2 s Ultras SFOS. Nejde bohužel, píše Jiří Konečný. Jiří, já ti můžu odemknout, jestli bys nám ten telefon třeba ukázal na kameru. Jestli s tím souhlasíš. Klidně. Dobře, tak já tě odemknu a dám ti prezentér. Tuhle chvíli bys měl, pokud si klepneš na sluchátka, tak můžeš ze sebe udělat mluvícího a měla by ti jít zapnout i kamera v tuhle chvíli.
případně i sdílení obrazovky, nebo co uznáš za vhodné. A Michal Konečný nabízí, já tu mám PinePhone vedle sebe, kdyby chtěl někdo vidět, no já si myslím, že to nás to zajímá asi všechny. Takže Michalovi Konečnému teda taky ho můžu odemknout a teoreticky můžu mu, pokud se, já myslím, že teď už by ti mělo jít pustit kameru a můžeš i povídat, pokud si přepneš dole pod slidem, nebo tady pod přednáškou, by ti to tady mělo jít. Tak jo, teď se počítám, slyšíme. Mě to chvilku trvalo, než se provedl ten echo test. Slyšíme se skvěle. Super, tak já zapnu webkameru. Jo, omlouvám se. Tak. Já se obávám, že ta kamera ne. Jo, už. Vymlouvá se mě to ptalo z nějakého důvodu. Takže já mám tady XR2. Xperia je taková větší, ale je celkem dost výkonná. Poměrně dobrý zařízení. Ten Selfish má poměrně příjemný ovládání. Vlastně takhle to odemču. Teďka udělám přes prst, jo, vememe to. Potom jsou vlastně aplikace, fungují tímhle stylem, že máte jakože na pozadí otevřené, je to velice pohodlný na používání, dá se přesto přímo některé věci, některé aplikace ovládat. Dají se vlastně tady, jak kdybych měl lišta, to je docela dost podobné Androidu, s tím, že se dá přepnout přímo Ambience, což je kdyby nějaký přednastavený volby, řekněme. Dá se tam nastavit, že jako v jednom chci mít stlumený telefon, v druhém chci mít naopak velmi hlasitý vyzvání, vibrace a případně jiný melodie a tak dále. Je to je celkem jako příjemná věc. Aplikace jsou zase tady ze spodu. Když se to vyhodí a když má člověk třeba takhle jako budík, a chce vypnout tu aplikaci nebo zhodit zpátky, tak je to vlastně zase tohle gesto. Musím říct, že ten Selfish jako má své neduhy, ale co se týče ovládání, je fakt velice, velice příjemný. A já ho mám vlastně díky Martinovi, my pracujeme spolu v týmu. A díky tomu jsem se o tom dozvěděl a vlastně to používám denně, nemám s ním vůbec žádný problém. Jediný co, tak tam nemám, ale to nemám schválně, nemám Google Play Services a to jako z logiky věci nechci, že jo, ale je tam nějaký, bohužel se tam, dá se tam nahrát Micro G, nikdy jsem to neskoušel. No, já jsem měl nějaký problém s mikrofonem ještě, takže ten už je vyřešený. Takže tady je PinePhone, jedná se o Braveheart edici, teď tam mám Postmarket OS s Foshem, rozjetej, takhle vypadá úvodní ta, pak se dá vlastně rozkliknout nabídka aplikací. Jsou tam ještě nějaký problémy, typu třeba, že když člověk rozjede některé nabídky, co jsou přímo GNOME, tak nejsou přizpůsobeny občas displeji, objevují se prostě ve full screenu a tím pádem je problém v nich vůbec něco udělat. Můžu ukázat třeba GNOME software. Nevím, jestli je vůbec něco vidět. Myslím, že je to moc světlé. Musím upravit ještě jas. To bude ne, lepší. Ne. No. Ne, není ne, to vidět. Bohužel. To nevadí. Můžu ukázat ještě, já tam mám právě nahranej
nahraný ten multiboot, takže můžu ukázat, jak ten multiboot vypadá. Celé to v podstatě v současné době, já to mám jenom na SD kartě, protože je to jednodušší s tím pracovat. Je to příliš světlé, koukám. Ale v podstatě to vypadá takhle, že člověk může přepínat mezi těmi systémy a jako v podstatě pouštět různé a zkoušet, jak fungují. Kdyby vás některý konkrétně zajímal, můžu ho zkusit nabutovat, ale třeba Arch Linux je jenom terminál, takže v něm nejde moc dělat moc věcí. Takže tam je to trošku složitější. DH Tiger se tě ptá, jaký máš GUI na PostAmmarket OS. Tohle byl foš, ale zrovna ten multiboot právě umožňuje zkoušet různý. Je tam i tuším GNOME čistý a ještě tam mají nějaký další, já si teď nemůžu z hlavy uvědomit. Mrknu se do toho multibootu a mám vědět. Je tu nějaký FB keyboard a Plasma Mobile ještě s PostMarketem. Martin Kolman tady glosuje, že Multiboot Image má 13 disk, tedy to ale trošku zastaralejší září 2020. To pro uživatele Debianu je, bych řekl, docela zásadní novinka. Dokonce je tu i Mebian přímo na tom. Nevím, jestli je to vidět. Že vlastně je tu možnost zvolit i Mebian. Ten jsem až tolik nevyzkoušel. A musím říct, že teda je to zatím všechny ty systémy, jak říkal Martin, tak nejsou moc použitelné na každodenní používání. Snažil jsem se, zatím nejlíp mi z toho vyšel asi UbiPort, který většina věcí, co jsem potřeboval, tam byla a spousta věcí fungovala, i když s hovorama byl furt problém. Je to vyřešené, ale furt jsem měl ještě nějaký s tím potíže. Jirka se ptá na Lineage OS. Ten by tam v podstatě měl běžet. Osobně jsem ho neskoušel, protože mi přijde zbytečný si tam v podstatě dávat Android, když tam můžu mít jakýkoliv otevřený systém. Já si můžu přidat svoji trošku do mlýna. Já tady mám taky PinePhone Braveheart a co se týče toho UbiPorts, tak tam je hezky, že tam funguje nějakým způsobem už jich poťák. Co se týče těch hovorů, tak se to zdá jako nějak podařilo mi zavolat jednou, ale výsledek byl takový, že hovor se sice navázal, ale moc jsme si nepovykládali. Prostě nepřeroutovalo se audio správně, ale je fakt, že jsem to už tak jako měsíc neskoušel, takže možná už je to lepší. A jinak podle mě docela zajímavá alternativa je i to Nemo Mobile, které přešlo právě na tu Fedoru. A vlastně zajímavý je ten jejich přístup. Oni vlastně používali doteď OBS-ko buildu, tak ho používají dál u SUSE, ale jako základ toho systému berou Fedoru, protože se jim zdá jako vhodnější na to, co chtějí s tím dělat dál. A jinak já teda mám tady na tom svojem Sailfish OS a akorát mám vybitou baterku, takže vám tady teďka nic moc neukážu. Jasně, díky za tvou trošku do mlýna. Já bych chtěl připomenout, když jsme se zmiňovali třeba i ten Neofreeliner, tak jenom taková zajímavá technická historická poznámka. Neofreeliner byl první telefon, na kterém nabutoval Android. Dočetl jsem se to někde v nějakých jako článcích o tom. Oni v zásadě, než vydali hardware, veřejně vydali hardware s Androidem, tak vydali zdrojáky k Androidu, tehdy to asi bylo open source všechno. A na Čencům se to podařilo poprvé nabutovat právě na Freerunneru. Takže jako je tady určitá historie s Androidem na těchto zařízeních, ale souhlasím s Michalem, jako je to menší priorita, než rozjet tam něco, co naštěstí Android není. Tak ono to je docela vtipné, protože to byl vlastně jiný typ procesoru a oni modifikovali přímo binárku tak, aby emulovala tu jednu instrukci, která
na tom freerunneru chyběla, bylo to vlastně o třídu menší procesor, než měl vlastně ten první Google Androidí hardware. A jinak teď nám pomalu vypršel oficiální čas. My jsme se bavili s Michalem Stankem, že po skončení oficiální části konference poběží ještě ty streamy a bude tam možnost volné diskuze, takže mě pokud se podaří, tak se zkusím zapojit a mohl bych snad ukázat i něco z toho PinePhoneu. Já myslím, že to bude super. To bude super. Jiří k nám ukázal Android emulaci. Tady, pokud jste se dívali v chatu, takže na tom hrál hru, která se jmenuje Eve Echoes. Tak. Nejede to na nejlepší detaily, což by ten mobil měl zvládnout, ale jede to dost obstojně na nejnižší, takže je tam nějaká ztráta výkonu, ale není to nic dramatického zase tak extra. Toto, co ukazuje, vlastně UbiPorts, takže takhle nějak vypadá. Ovládání je trošku netradiční, když je člověk zvyklý třeba na Androida, chvíli trvá, než si na to zvykne, ale je to i Sailfish OS je v tomhle tom podstatě speciální. Jasně. Jsem vám moc vděčný, že jste moje drobné klopítnutí ohledně hlídání času zachránili poměrně zajímavou diskuzí. Připravíme se pomalu, tedy máme 13.46, tak teď je ta správná chvíle, kdy se v klidu můžete občerstvit.